OK lidi, takže čau čau lidi. Takže čau čau lidi, já vás vítám dnešního videa. A dnes to bude zas z Minecraftu. Tento díl točím hned po prvním dílu. Potřebuji, ať se trošku pohneme. Zatím jsem to vytěžil trošku větší prostor a vlastně to můžeme vytěžit i tady, takže torčko, you are dead. Nevím, proč ho tam pokládám, když bez tak budu dělat toto. No. Taky tady uděláme 4x4 a uvidíme, no. Zatím nevím teda, jak uspěl díl. Minulý. Tady bych si pak udělal nějaký menší skladiště, takže teď přemýšlím, že to udělám nějak takhle. Hop, hop. Torčku tam strčím, bum. Potřebuji být širší. Hezky stačíme cobblestone. A, no tak to je prvně super. Direction. Dáme si sem takhle dvířka. Tak. A tak podle mě zatím je to hezký tady u Tolmy a v dnešním díle, jak jsem slíbil v minulém díle, tak si uděláme trošku důl. A musíme si ještě udělat raz, dva. Tak, to takhle hezky rozkopu. No, toto udělám v screenu, tady tu zeď, a tady si uděláme důl, no tak to je teda pěkně super. Tak. Jinak moc v off-screenu makat nebudu. Protože chci toho víc nechat do videí a tak. Teď si hezky tady uděláme takhle. Tak, takhle budeme těžit hezky dolů. Tak, já se vám ozvu za chvílku. OK, takže jsem si tady udělal trošku... Vykopal jsem si to tady trošku a můžeme tady ale prdvídím. Takhle můžeme, hop, jo, povedlo se mě to. Hop. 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 Nedělám to pro design, ale proto, aby se mě to pak hezky vylízalo nahoru. Tak hezky si tady trošku vykopem. Souřadnice. Ježiš, já jsem zapomněl, jak se kouká na souřadnice. Napište dolů do komentáře, jak se kouká na souřadnice. Ty vogo, to si děláš srandu. To ne. Já si nepamatuju, jak se kouká na souřadnice. Počkej, ty blbosty, já si to musím pamatovat. To ne. Takhle se ztratit ve videu.
to bychom měli tak trošku. Vylízá se to hezky. Pro chytřejší bude to dávat víc sem. Nevím, jak se vám to zatím líbí. No, uvidíme. Potřebujeme víc schodů. Kdybyste nevěděli, jak se dělají schody, tak se dělají tak. Já si jich udělám víc. Nějak extra to rozdělený nemám. Už to skoro zase bude hotový a vlastně už by mohl být ven a den. Dobrý, rozednívá se, ale mohli bychom jít pro maso. Páč máme docela hlad. Ale prasata, takhle, zmři, vajíčko, tak to si vezmu. Hej, doufám, že z toho vypadne slepička, co to tam hoří, jo, zombík. Jo, že ten Enderman. My tady máme slepice, máme zrnka, jo. Puťa, puťa, pojďte za mnou. Mám pro vás nabídku, pojď. Co ti hrabe? Pojď sem. Mám zrní. Ty ho nechceš? Pojď. Aha. Už se s toma fakt těžko vylízá. Hop. Kamo, tak se postav. Hop. Tak, pojď sem. Půťa, půťa. No, pojďte. Už nedokážete vylíst z vody? Ale tak já je nalákám. Lidi, už jsem s nima byl vevnitř, ale oni nechceli vlíst do jednoho koutku. A já je takhle vystrkuju ven. Pojď sem. Pojď, to vylezeš. Tě tam vtáhnu, nevtáhnu. Šup, z vody ven. Už bylo koupání dost. Tak, pojďte. Tam takhle zavřu. Tak a mám je. Takže máme slepice a co jsem chtěl, torčku tady vypadla z toho. Hop. Dobře. Tak děláme si rychlo jídlo a pomalu to budeme ukončovat. Počkám. Tak. Už máme hotové maso, takže si uděláme i toto, protože jedno uhlí bohatě stačí na všecko. Jinak, když tak můžu natočit někdy ty mody, nebo co to je tam. Takový to jak Skywars a tyto blbosti. Já jsem to už hrál, ale moc mě to nechytalo. No nic, tak pro dnešní díl by to bylo.